Upozornění. Tento event je zatím jenom otevřen pouze pro beta testování a původně je zamýšlen jenom pro čínské obyvatele. Takže se tento event, tato hra může kdykoliv zavřít nebo otevřít, případně na ní budete potřebovat VPN. A event se kdykoliv může zrušit, protože to zatím jenom testování a zatím ještě není veřejně otevřen. Plus k tomu v té hře si tento event dokážete získat, ale jenom glitchným způsobem, takže potom, až tento způsob bude opravený, tak proto budete muset udělat něco víc, než že to uděláte tak, jak je na tomto videu. Proto si dejte odběr, abyste viděli, jak to potom získat. A proto si doporučuji tyto vlasy si co nejdříve získat, abyste je měli, než se ta hra zavře. Připojíme se do hry. Neboli Rampage into Little Nezha, kterou máme v popisku videa. Dále hnedka, jak se připojíme do této hry, tak dostaneme Burning Server. Jenže tohle to není ten eventový burger, který my potřebujeme, takže my tamhle půjdeme k týhle tý pucle a normálně by nám to asi nic nemělo dát, nebo by to nám mělo dát podle toho, jaký máme obě hotový. Ale protože je to ty konglíčky, tak stačí si prostě tahle jenom u toho hodlon z toho jednoho puclíku takhle zaskákat a dostaneme úplně všechny pucle, které tahle ve hře jsou, protože tím, až potom si tahle doskáčeme, tak budeme mít potom, až budeme mít všech 9, tak se nám potom poskládá tahle jedna skládačka, kterou tady máme a potom dostaneme eventuální bugies a díky tomu dostaneme tenhle jednu vlast. A samozřejmě v téhle hře jsou ještě nějaké bugyesy, které tam jsou, ale ty zatím žádný item nedává, takže pokud si je získáte, tak vám to zatím žádnou věc nedá a dostanete pouze ty vlasy tím, že uděláte tohle z toho. A nyní si ukážeme, jak ty vlasy na nás budou vypadat. Takže se ze hry můžeme jít odpojit a dále si tady půjdeme do avataru a hned tady vladíme tyhle ty vlasy a tyhle ty vlasy jsme přesně dostali z tohle z toho bugyesu z téhle z té hry. A normálně tyto vlasy stojí 3 Robuxy a tyto vlasy už jsou trošku starší na Robuxy, což nevím, proč je teda semhle dali takhle, ale jsou to free vlasy, tak proč si je teda nezískat. A dále si ukážeme, jak budou vypadat na našem avataru.